Ty vado, asi jako, OK. tak možná asi na Boženu, to vlastně mi řekli, a možná, jestli si mi v ruce, já nevím. Ale jo, jako asi je to hodně věcí, ale teď mě vlastně nic jako nenapadne ani, no. Takže teď mě nic nenapadá. Nevadí, to Nikoho to nezajímá. Cítím se dobře. Vlastně jsem i docela ráda, že tady nebudou lidi. Což teda jako vzhledem k okolnostem to není samozřejmě dobrý, bylo by lepší, kdyby tady nebyli, protože se něco slaví, ale jsem ráda, bojím se lidí, takže dobrý. Cítím se dobře. Taky.